Dobrý den. Dnes se ještě vrátíme k tomu tématu, jak poznáme, že ta energetická baterie je vybitá. Ona hodně lidí čeká, až se tělo ozve v úvozovkách. To znamená, buď to tělo něco bolí, anebo tělo onemocní, ale ona ta energetická nerovnováha vzniká mnohem dřív. Ta vybitá baterie se často neprojevuje dramaticky. Člověk může být utahaný, ano. Ale hlavně myslete na to, že se ta nerovnováha projevuje nenápadně. To znamená, člověk může ucítit dlouhodobou únavu, i když dostatečně spí. Nebo je věčně napnut bez nějaké zjevné příčiny a je v tomto stavu tak, že to sám ani necítí. Nebo je člověk podrážděný, anebo i trošičku otupělý v hlavě, já tomu říkám mít hlavu v kyblíku. To je takový ten pocit, Angličani tomu říkají brain fog. A nebo taky i ten člověk se nedokáže radovat a nemá chuť do věcí. Nechce nic dělat. A nebo pocit, že nemá sílu být sám sebou. To nejsou slabosti charakteru, to jsou signály. To znamená, zkuste těm svým nejbližším v těchto stavech pomoci. Když to teď víš, že ten druhý na tebe třeba začne křičet nebo se rozčílí, tak víš, že je napjatý. Pro tebe ta příčina není vidět, ale on ji má. A je to jasné, že tu energii teď nedostane, ale on ji spotřebovává. Ten rozdíl mezi únavou těla a únavou energie vám chci ještě vysvětlit. Ta fyzická únava po odpočinku odezní. Jste si odpočinuli, dali jste si, jak mi říkali naši rodiče, šlofíka po obědě a všechno bylo OK. Ale to jsou stavy, kdy jste si toho šlofíka dali a pak jste museli vstát a byli jste stejně utahaní. To znamená, že se sem už vbloudila ta únava energetická. Člověk může odpočívat, může mít volno, může spát, ale i přesto se necítí obnovený, čerstvý. A to proto, že energetická únava souvisí s tím, jak zacházíme se svou pozorností, kolik energie dáváme ven, kolik energie potřebujeme v sobě, když člověk třeba má nemoc, o které ještě neví, a to tělo se snaží této nemoci čelit. A jestli se k sobě také dokážeme vracet. A nejčastěji se energie ztrácí tam, kde nejsme v souladu sami se sebou. Například, když říkáš ano, ale myslíš, Ježišmarja, nikdy bych to neudělal, ale šéf to chce a tak přitakáme. Tam se ztrácí ta energie. Nebo když začneš potlačovat emoce, protože si myslíš, že teď nemůžeš vypouchnout, aby si někomu neudělal strach, nebo aby ti ten šéf potom nepotrestal. A nebo miluješ někoho a nechceš mu ublížit. Takže tady taky ztrácíš energii. Samozřejmě, když jsi dlouhodobě ve stresu, anebo když ten člověk je pořád pro druhé a ne pro sebe. To známe, takové typy lidí, kteří se pořád o někoho starají, ale tak nějak na sebe zapomenou. Těch je hodně. A samozřejmě, když nejsme v kontaktu se svým tělem. Energetická práce nezačíná cvičením.
začíná vlastně tím upřímným vnímáním sebe. A to je ten začátek, kde jsme s tím cvičením 1 začali, aby jsme si zkusili ten cvik, kterému se říká zazen. A když si to obnovíš, že tu energii dokážeš vnímat a cítit, tak je tím prvním krokem k obnovení energie zastavení. Každý okamžik, kdy se zeptáš, jak se teď skutečně cítím, kde jsem teďko, co moje tělo potřebuje, třeba mě bolí noha, což zkusím ale zapírat, protože musím utíkat do práce. No tak co mám dělat? Já musím jít do práce, já nemůžu s tou nohou zůstat doma. No tak si vezmu prášek, to je velmi rychlé, ono to už tolik nebolí, takže můžu zase běžet do práce. Já ti neříkám, aby si neběhal do práce. Já bych ti řekla něco úplně jiného. Já bych ti řekla, zamysli se nad tím, kde máš problémy udělat krok dopředu. A co vlastně v životě skutečně chceš? Kam chceš jít? To je ta nejdůležitější otázka. A ta noha vlastně, to tělo ti odpovídá tou bolestí nohy. Zajímavé je, že ta noha tě začne vždycky hlavně bolet, když musíš do práce. Takže ti to vlastně už všechno říká, co ti má říct. Že do té práce nechceš, ne, že by si byl líný, ale že tam jsou pro tebe prostředí, se kterým nevycházíš, který pro tebe nerezonuje, se kterým máš problém. A tělo se brání. To známe všichni určitě, když hodně začne být člověk nemocný a do té práce už nechodí. On to vyloženě dobře cítí, že nechce. Ale neumí to nějak říct. Je samozřejmě jemu výdělek důležitý, protože živí rodinu a tak dále a tak dále. Já ti v tomhle okamžiku neřeknu, nechoď tam. Já ti řeknu, běž tam. Ale uvědom si, proč tu bolest máš. Když si to uvědomíš, tak ta noha přestane bolet. To je vlastně ten výstup z toho, to je vlastně ten postup toho, jak pracujeme energeticky. A samozřejmě potom ještě pár energetických cvičení, to je důležitý. Protože takto tu baterii můžeme zase dobít a tomu tělu pomoci žít v pohodě dál. Takže vybitá baterie není selhání, ona je to informace. A to tělo ti dává všechny informace. Já jsem pro své německé žáky vlastně sepsala knihu, bibliotéku toho těla, která v sobě obsahuje všechny části těla, orgány a tak dále, co ti ten orgán povídá, když tě začne bolet, nebo část těla povídá, když tě začne bolet. Tuto informaci vlastně převést do naší řeči. Já tomu říkám číst tělo. A když ty se ji naučíš číst, nebo to tělo se naučíš číst, tak nemusíš čekat na vyčerpání, kdy to vůbec nepůjde. Ty to můžeš vyřešit už předtím. To znamená, energetika znamená pro naši práci rozpoznat signály včas a vědomě na ně reagovat. A pak už se nedostaneš tak dlouho dolů, že nakonec se vůbec nepostavíš, protože ta noha tě hrozně trápí. A nakonec to skončí někde u ortopeda, kde dostaneš injekce a tak dále a tak dále. Většinou to potom jde úplně jiným směrem. Vlastně dolů. Tak. Piš mi, ptej se a já se na tebe těším v příštím modulu. Pa, pa.